snad zvládnu. Bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může stát. Tak jdem na to. Jo, to je sakra dobrý důvod. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jo, to je sakra dobrý důvod. Vyřídím. Teď ty zbraně.
Čemu se divíte, prosím vás? O co běží? Ale asi už budu muset jet dát dokupy káru a tak.